Já vás zdravím. Připravuju druhý album, který se jmenuje Smrti má. Proč ten název? Ten název je takový, protože člověk stárne, vidí už víc na ten horizont, ví, že už toho času není tolik a taky bych chtěl upozornit na ten fenomén smrti, protože v podstatě smrt si sebou neseme už od svého narození, ale jaksi se ji snažíme vytěsnit ze svého života. Takže je to takový připomenutí toho, že náš strom neroste až někam do nekonečna, že náš život je omezený, jeho délka. V tomto životě nemluvím o tom, jestli něco je nebo není po smrti, jestli jsou nějaké reinkarnace nebo nejsou, ale tenhle ten život, který prožíváme, má svůj konec. Takže proto tedy smrti má, protože náš život není o tom hromadit majetek, protože ten si sebou nevezmeme, až zemřeme. A jak říkal Karel Kryl, a vzpomínám se na to přesně, když jsme seděli v písecké kavárně u Orla s Karlem, tak on nám říkal, že poslední košile nemá kapsy, a to se mi moc líbilo. Jinak bych strašně rád poděkoval všem lidem, kteří se na tomhletom albu podíleli, za jejich obrovskou nezištnost, za to, jak dokázali mi vyjít vstříct a dokázali mi i hodně pomoct, protože některé věci nejsem schopen dělat a zařídit. Nevím, musel bych vyjmenovat všechny od Romana Dragouna přes Oldu Krejčovese, s kterými jsme navázali takový příjemný kontakt, přes Jirku Velé, přes Martina Němce, který právě mi hodně pomohl, přes Karla Voštu, přes kluky z kapely Primátor Dittrich, přes Pavlu Jonsson. Nevím, nedokázal bych asi všechny vyjmenovat a všem poděkovat. Takže to je můj první vstup, 8.3. Na konci měsíce už budu znát přesně, jaké nahrávky vlastně na albu budou. No a potom se seznámíme se situací, která bude, a řekneme si k albu už nějaký konkrétní věci. Takže díky. Díky všem a díky posluchačům samozřejmě.